Areál Českotřebovského gymnázia po několikaleté odmlce znovu hostil streetballový turnaj, kterým sportovci vzdávají hold mistru Janu Husovi. Jednalo se tak o návrat k tradici započaté před více než dvěma dekádami. My jsme se rozhodovali, jestli to bude na zimním stadionu nebo na gymnáziu kvůli počasí. Byly to nervy, ale nakonec to dopadlo a myslím, že to je ideální. Takže prostě tady to prostředí je ideální pro tenhle sport a areál je úplně top. Top výkony se před samotným hlavním kláním chtěli blízknout mládežníci. Jejich měření sil nakonec královali pták Crew. Další program, včetně společného fotografování a oficiálního zahájení, naznačil, že tato událost nebude v uvozovkách pouze o sportu. Organizátoři totiž opět mysleli na charitu a uspořádali sbírku. Byla nazvaná Společně pomáháme Kačence, což je 8letá holčička tady z České Třebové. Bohužel má velký zdravotní potíže. Ty se vyhnuli členům týmu, které se zapojili do již předesílaného hlavního turnaje. V jeho základní části se mužské výběry utkaly v 6 skupinách po 6 celcích. Ženské trojice byly rozděleny do 2 skupin o 6 družstvech. V sestavě jednoho z nich se objevila vicemistryně světa a mistryně Evropy v basketbalu Hana Horáková. Já jsem tady poprvé a ač jsem slyšela od svých kamarádek o České Třebové samé superlativa, tak i to předčilo, protože organizace je úžasná, týmy mají kvalitu, že člověk fakt se musí jako máknout, aby vyhrál zápas. Spoustu vyhraných zápasů má na svém kontě legendární Michael Jordan. Ten sice nedorazil, přesto byl díky výzdobě na jednotlivých hřištích na turnaji zastoupen. Stejně jako další patron, někdejší reprezentační kapitán Pavel Pumprla, který vyzdvihl hlavní sportovní přínos celé akce, jež se hrála bez rozhodčích. Výhod to má spoustu a hlavně to, že to léto není tak hluchá sezona, jak normálně, aby se 2-3 měsíce sedělo doma a jak jinak si užít to léto, než zase basketem a v akci tohohle rozměru ještě o to lepší. Na závěr ještě doplníme výsledky. Mezi muži zvítězil tým You Shall Not Pass. Ženám královaly Lucky Bastardky. Výtěžek sbírky činil 21 000 korun.